Ty vole, tak...
Abora! A pojď má Radeš sám, jdi do gólu, Adigo! Já to říkám po čtvrtý, ty vole. Blíž k sobě, Cliffe, blíž k Dandovi. Něco je za tebou taky blíž. Dane, ty vole, tam musíš za ně mluvit, ty kurva. Do prdele! Jste normálně mám banda diletantů, ty vole. Dane, ty vole, tam musíš za ně mluvit, ty kurva.